tak pojďte všichni k nám, teďka začne zajímavý rozhovor. My máme na Pepu spoustu otázek. Takže doufáme, že vás to bude zajímat, že vás to bude bavit a asi teda rovnou začneme. Pepo, tak nás by zajímalo, jak jsi se k tomu vůbec dostal. My jsme se teďka bavili, že už je to 16 let, co vlastně jezdíš na kajaku, tak jak jsi se k tomu dostal? Ahoj, krásné dopoledne. Já jsem se k pádlování dostal, takže můj táta byl trenér. Já, když jsem byl jako malej špunt, tak mě bral na soustředění sebou a vždycky mě posadil do kajaku a říká mi, hele, tamhle jsou rybičky ve vodě, běž se na ně podívat, tamhle jsou kachny, běž se podívat na kachny. No a takhle já jsem vlastně začal pádlovat. To je dobrá motivace docela. A nebylo to náročný, že když tvůj táta byl jako trenér, takže tě pak jako do toho nějak tlačil, neměl jsi ten pocit? Ne, táta mě do toho sportu vůbec netlačil, respektive ne do kanoistiky. My jsme dělali se ségrama spousty jiných sportů předtím, ale pádlování jsem si zkoušel a pak jsem to zůstal a táta už pak teda přestal trénovat, takže jsem byl pod jinýma trenérama. A ty jsi strašně vysoký. Máš asi přes 2 metry, viď? Možná když si stoupneš, tak to můžeme zkusit porovnat. Nám totiž všichni říkají, že jsme strašně vysoký. No strašně vysoký jste, já jsem mnohem větší. No a byl jsi takhle vysoký už v těch, teda kolik ti bylo, 10 letech? Protože mně přijde, že vejít se do kajaku s tou tvojí vejškou musí být docela náročný, ne? Já jsem byl vždycky větší, ale tak postupně jsem rost, takže až od nějakých 19 let jsem takhle jako bohodně vyšší než ostatní. Slyšíte nás vepředu, jo? Tak aspoň, že vy nás slyšíte, protože nám tady ten zvuk tak trošku hapruje. Ale tak je dobrý, že nás slyšíte. No a vnímáš tu tvoji výšku jako výhodu, anebo spíš jako nevýhodu? Tak třeba dneska tady na YouTuberingu je to rozhodně výhoda. Protože jak je tu spousta dětí a dětí a maminek, tak všechny dost přehlížím, takže... Dobře vidíš. Krásně vidím. Ale jinak... Jinak se dost mlátím třeba v tramvajích nebo v metru do hlavy. A většinou futra od dveří, tak tady mám takhle jizvu, když se podíváte zblízka. No a na tom kajaku? Na tom kajaku je to teda náročný, vejce. Se tam poskládat. Máš speciální kajak? Mám speciální kajak. Mám vyrobený přímo na míru. Nejenom protože mám ty 2 metry, tak jsem velký a kdybych se posadil do normálního, tak ho potopím. No, my jsme viděli video, jak jsi učil vlastně Báru Hotíkovou jezdit na kajaku. A já jsem říkala, že jsem si docela oddychla, že tady není voda a že si to nemusíme zkoušet, protože Bára ta už se párkrát cvakla už při nastupování do toho kajaku. Takže myslíš, že třeba pro lidi, kteří se rozhodnou se učit na kajaku, je to jakoby těžký tam najít tu rovnováhu? Tak normální člověk, když se do toho posadí, tak se okamžitě vykoupe, což je v tom našem sportu trošku nevýhoda, ale po pár hodinách se do toho člověk dostane. A myslím si, že když samozřejmě začíná se na trošku víc placatých lodích, než si Bára Vodíková zkoušela. No a holky, kdybyste chtěli, tak já bych vás dokonce mohl vzít do debl kajaku a to bych vám mohl slíbit, že se nevykoupete. Jo, tak to bychom mohli zkusit, to je docela výzva. Co myslíte, měli bychom to vyzkoušet? Jo. A zkoušel někdo z vás, co jste tady, jezdit na kajaku někdy? Jo, to vás je docela hodně. Máme tady pár kajakářů. A šlo vám to? Holky mávají i tamhle ve frontě. Co si myslíš, že je taková výhoda toho kajaku jako sportu, jako obecně? Jak bys nalákal třeba tady dneska diváky na to, aby se do toho dali, do toho sportu? Tak já můžu říct, že jsem si vyzkoušel spoustu různých sportů, ať už to byl fotbal, judo, atletika, hokej. A nikdy u žádného nebyla tak super parta jako u vody. A my jsme, tam nás bylo třeba 20-30 malých dětí, s kterými jsme vždycky měli obrovskou zábavu. Nebylo to jenom o té tvrdé dřině, to vůbec, ale i o těch doplňkových sportech. A proč bych řekl kanoistika? No, člověk se v tom sportu nemůže moc nějak zranit, není to vůbec finančně náročný. A kvůli té srandě, pak podívejte, no, můžete se podívat do světa, když v tom budete úspěšní. A když je dobrý počasí, tak je to asi příjemný, že jo, se projet.
No tak vemte si, když jste na Vltavě v létě, všude vidíte ty narvaný pláže, občas někdo koupe ve vodě, no a vy a teď máte celou řeku jenom pro sebe, teď se tam sluníte na tom sluníčku, no a občas se tam vykoupete. Já nevím, který z těch, tenhle asi taky není úplně. Tak asi budeme pokračovat. Mě by zajímalo, když jsi vlastně začal s tou kanoistikou, tak jak jsi vlastně, nebo kdy jsi zjistil, že bys třeba chtěl být fakt profesionální sportovec? Jestli jsi měl od začátku ten cíl? Tak já jsem si ze začátku říkal, že bych rád se podíval někdy na mistrovství světa nebo světový poháry, že by bylo úplně úžasný si stoupnout vedle těch nejlepších kajakářů v tom finále na startu a jenom mít tu čest proti ním závodit. Tohleto, když se mi povedlo poprvé v roce 2014, tak jsem to bylo vlastně moje první mistrovství světa na single kajaku a já jsem ho rovnou vyhrál. Takže, gratulujeme. To musel být pocit. Takže to byla pro mě neuvěřitelná taková motivace. No a když jsem si říkal, že bych chtěl být teda dobrý nebo ne, tak chvilku jsem měl takový obavy, že i když budu trénovat co nejvíc, tak stejně toho nikdy nedosáhnu. Ale pak jsem si řekl, hele, tak proč vlastně ne, když to může dokázat někdo jiný, tak já to aspoň zkusím. No a když to nedopadne, tak to nedopadne. I když jsem do toho dal všechno, a když to dopadne, tak to dopadne. A docela to dopadlo. To je super, no dopadlo určitě. A jaký to je pocit vlastně stát na tom startu a předtím, než ten závod začne, seš ve stresu? Protože třeba my občas, když máme takhle někde veřejně vystupovat, tak jsme fakt jako docela ve stresu, jsme nervózní, jestli ty lidi nás budou poslouchat, jestli je to bude zajímat. A ty zas musíš být nervózní z toho, že třeba je živej přenos ještě do televize, spousta lidí na to kouká. A tak, jaký to je pocit? Tak vemte si, že vesměs, ne celý rok, ale celý život plánujete pro ten jeden okamžik, někdo jich teda má víc, ale teď se soustředíte jenom na sebe, máte v hlavě jenom ten závod a vlastně to je okamžik, kdy jste na tom světě nejvíc sám, protože víte, že už vám nikdo jiný nemůže pomoct a že to je jenom ve vašich rukách. Takže ta soustředěnost je úplně maximální a ten stres tam trošku je, ale většinou vím, na co mám natrénováno, vím, co tam můžu v tom závodě předvíst a je to spíš taková obrovská soustředěnost s motivací. A když jsi říkal, že vlastně dáš všechno, co můžeš do toho tréninku, tak co to vlastně znamená? Jak teda ten trénink vypadá? Kolikrát třeba často, nebo jak často třeba trénuješ? Tak my máme koncept 4 dnů, kdy 3 dny v kuse trénujeme. Dá se říct, že od rána do večera. Když jsme třeba na soustředění, tak to vypadá tak, že ráno před snídaní jdeme na vodu, pak máme snídaní, pak je druhý trénink na vodě, který trvá tak 2 hodiny. Oběd, po obědě jdeme jako lehnout, protože jsme tak strašně unavený. No a po obědě další hodina na vodě a pak ještě posilovná hodina nebo běh. Takže večer přijdete domů úplně mrtvý a občas si říkám, že bych radši chodil ještě do školy. Večer si udělal úkoly a pak šel spát. A máš třeba nějaký specifický trénink, třeba v té posilovně, jako jaký části těla jsou důležitý, asi ruce, že jo, hodně, nebo záda, ramena, ale jsou třeba důležitý i nohy, jakoby, při tom tréninku? Tak ten náš sport je zaměřený hodně na vrchní polovinu těla, ale nedá se říct, že by ta spodní nějak trpěla, protože tu kompenzujeme tím běháním a občas nějakýma cvikama v posilovně. No a my máme takovou otázku, nás by zajímalo, když vyhraješ olympijskou medaili, tak co s ní potom děláš, jako jestli ji máš někde vystavenou v pokoji, jestli ji musíš mít jako v šuplíku, radši spíš, aby se nerozbila, nebo jak to jako je, co s tím děláš potom? No já jsem se teďka nedávno stěhoval. A ztratil jsi. Ne, nestratil, ale chvilku jsem je potom hledal, nebo spíš jako nehledal, když mě teda někam pozvali, kam jsem měl přinést, tak jsem moc nevěděl, kde je. Ale jinak já všechny medaile doma z mistrovství světa, z mistrovství Evropy, z olympiády, tak mám strčený v šuplíku, protože mě ty medaile samotný nic neříkají, já si spíš pamatuju ty zážitky, které byly nádherný.
a jenom když to chce někdo vidět, tak mu to rád ukážu. A který z těch zážitků byl třeba pro tebe úplně nejsilnější? Nejsilnější zážitek nebyl na vodě pro mě. Pro mě byl nejsilnější zážitek, když jsem v Riu na olympiádě na závěrečném ceremoniálu mohl nést českou vlajku. To byl nádherný pocit. A máte velkou komunitu vlastně i mezi těma vrcholovými sportovcema v České republice. Podporujete se navzájem a tak. Vnímáš to jako pozitivní, že tady máme Czech Team Stage, tak asi jo, že jo? Tak když budu přímo konkrétní v kanoistice, tak my všichni vlastně nejrychlejší v Česku, tak potom jezdíme i hromadné posádky, takže my se podporujeme i právě v tomhle. No a mezi jinýma sportovcema a Czech Teamu je to úžasný, že se Czech Team, český olympijský tým vlastně stará o to, aby motivoval mladý sportovce nebo děti, aby k tomu, abychom z nich měli další, třeba Lukáše Krpálky nebo Ester Ledecký. To je paráda. A nebo Pepi Dostálky. No a když jsi říkal, že vlastně potom jezdíte i v té posádce, tak jak se vlastně najdou lidi, kteří jsou kompatibilní k sobě, aby mohli jezdit? Je to třeba tak, že jste všichni stejně dobrý, nebo je někdo lepší v nějaký konkrétní části toho sportu? Ne, tak my v té posádce tam hodně záleží na tom, jaký kdo má typ záběru. Samozřejmě na individuální rychlosti taky. No a pak, když se sestavují ty posádky, u nás je největší čtyřka, tak se pak zkoušejí různé kombinace. A za prvý, jak to, buď to, jak to jde pocitově, anebo jak to jde rychlostně, tak se podle toho sestavuje nominace. No a jak to máte daný, že se vlastně pak při tom pádlování, že jo, nesrazíte, nerozhodíte se, to musí být taky docela těžký se sladit. Ale tak zase tak těžký to není, protože to tempo udává první a i když teda já jezdím ve třetí díře a přeze mě není vidět, tak mi ten za mnou musí důvěřovat, že jedu stejně jako ten první a druhý. Tak to je dobrý, aby to pak nebyla mexická vlna, že jo? No, my tomu říkáme, že se pádluje na motýlka. A to je, že každý zabírá jinak a to opravdu není příjemný. To věřím. No a jak teďka vypadá třeba tvůj běžný den? Seš teďka v tréninku nebo máš spíš volnější období? Tak já dneska mám volno, ale jinak jsme v maximálním tréninku. My jsme teďka v Račicích, což je odsaď asi 30 minut cesty. A tam trénujeme třikrát denně. A právě už ladíme na závody, které jsou první za 14 dní. Takže doufám, že mi budete držet palce. No rozhodně budeme. To je super. No a když vlastně máš takhle to jedno konkrétní místo, kde musíš takhle často trénovat, musíš tomu nějak podřídit i svůj osobní život? Musíš se třeba přestěhovat kvůli tomu tréninku nebo něco takového? Ne, tak přestěhovat se nemusím. Spíš mi tomu říkám, my máme některé soustředění, které jsou zahraniční, dlouhodobí třeba měsíc až dva, tak to pak tam zůstáváme na tom místě. Ale když jsme, jak říkám, tady v těch Račicích, tak já bydlím v Praze a v Karlíně, takže to mám nějakých 40 minut na trénink, takže občas si zajedu i přes ty tréninkový dny domů. A je to pro tebe těžký skloubit vlastně ten osobní život s tím sportovním životem? Je to těžký, protože člověk má hrozně málo času volného, ale na druhou stranu já jsem za to rád, protože budu moc odpočívat, až budu jednou starý. Nás taky napadlo, jestli když vlastně takhle hodně trénuješ, tak jestli máš i nějaké omezení, třeba něco, co bys jako neměl dělat, nebo jestli vlastně seš nějak kontrolovaný třeba před tím závodem. Tak omezení to je vlastně na každém, ale samozřejmě čím lepší životospráva, tak tím jsou pak lepší výsledky. A kontrolovaný určitě jsme antidopingovým výborem, což znamená, že my každý den musíme udávat jednu hodinu, kde se budeme nacházet a oni vlastně ty komisaři můžou přijít kdykoliv, nebo kterýkoliv den nás vytestovat na dopingový kontroly. A to musíš dát teda dopředu vědět každý den, kde se budeš konkrétně v některou hodinu nacházet? Jak moc dopředu to musíš vědět? Je to tak, většinou se ty formuláře odesílají na 3 měsíce dopředu, ale dá se to upravovat vlastně i během den dopředu.
Tyjo, tak to je docela dobrý, že teď, když si mám představit, co budu dělat za 3 měsíce ve středu odpoledne. A možná, ale když jsi v tom tréninku, tak jsi hodně často, že jo, na tom tréninkovém místě, tak to není tolik složitý. A už se ti stalo, že tě takhle přijeli zkontrolovat, jestli tam fakt jsi na tom místě, co jsi napsal? No tak ne jednou, většinou se mi to děje tak 4x do roka. Že opravdu přijdou a řeknou, pane Dosta, prosím vás, tady od vás chceme, abyste se před náma vyčúral. A tak zase je dobrý, že se to kontroluje, ne? Jasný, čistý sport je potřeba. To je super. No a máš teďka nějaký cíle, co bys chtěl dál jako vyhrát? Tak jediný cíl, který mi ještě chybí, je zlatá olympijská medaile, která by vlastně mohla být možná v Tokiu. Doufám, že snad nejenom jedna, abych rád zautočil rovnou ve 3 disciplínách na medaili. Super, no tak to budeme držet palce. Ve 3 disciplínách jsi říkal? Ve 3? Přesně tak. A jaký to jsou teda ty disciplíny? Protože jedna z nich bude teda ten single kajak. Schválně, uvidíme. Druhá bude ta posádka ve 4. A třetí? Ve 2. Posádka ve 2. Aha. Bychom mohli Luci taky na to zaútočit. Že bychom vás předjeli třeba. Dělají se i smíšený kajaky? No, říkal jsem si, že mohl by se zavíst smíšený trojkuří kajak. Kajak. Bychom se nemuseli nějak prát. Bychom si nechali vyrobit na míru nějaký. A jedna z nás by udávala tempo. No tak super. Tak jo, napadá vás ještě někoho něco, na co byste se chtěli Pepi zeptat, když ho tady máme? A nebo holek. Nebo nás se můžete zeptat. Ne, tak když potom budete chtít, tak můžete tady ještě chvilku budeme, tak se nás můžete na cokoliv zeptat. A my teda Pepo moc děkujeme. Děkujeme moc. Dozvěděli jsme se spoustu zajímavých informací a teda doufáme, že si to fakt někdy vyzkoušíme. Bereme tě za slovo. Hlavně ti držíme palce ve všech závodech, co tě čekají. Děkuju moc. Děkujeme.